Dámy a pánové, vítám vás na dnešním veřejném zasedání zastupitelstva města Dolní Kounice. Nejprve bych chtěla všechny přítomné upozornit na pořizování videozáznamu, který dneska nebude vysílán formou přímého přenosu z technických důvodů, ale následně bude samozřejmě umístěn na webových stránkách města. Jenom pro informaci bych chtěla říct, že aktuálně nejsou žádná mimořádná opatření v souvislosti s COVID, jak v minulosti, je nás tady méně než 100, takže je to v pořádku, ale kdo by chtěl, tak jsme tam na rok dali dezinfekci. To je ke COVIDu. Zápis minulého zastupitelstva byl řádně ověřen a zveřejněn a nebyla proti němu vznesena námitka. Jednání dnešního zastupitelstva voláno a informace o místě, době a navrženém programu byla zveřejněna na úřední desce Městského úřadu Dolní Kounice a také na elektronické úřední desce. Dle prezenční listiny přítomných členů zastupitelstva je přítomno 9 členů zastupitelstva z celkového počtu 15, takže zastupitelstvo je usnášení schopné. Jako zapisovatele určuji paní Alenu Střechovou a před schválením programu je nutné opět schválit 2 členy zastupitelstva jako ověřovatele zápisu. Má někdo návrh na ověřovatele zápisu? Pokud ne, tak bych navrhla pana Roberta Heriana a paní Dagmar Bulešovou. Kdo je pro? Proti, zdržel se, takže ověřovatelé byli schváleni. Nyní bych přistoupila ke schválení programu. Program byl spolu s pozvánkou zaslán všem zastupitelům a zveřejněn na úřední desce. Vyvěšení program měl jeden bod, což je dodatek číslo 1 ke smlouvě o dílo s firmou POR AS na stavební akci rekonstrukce ulic Jiráskova a Polní. V průběhu týdne mám zde ještě návrh na doplnění programu, který souvisí teda s tímto dodatkem a jedná se o rozpočtové opatření číslo 6 z roku 2020, kde je právě ten finanční pohyb zachycen. Takže navrhuji změnu programu jako první dodatek číslo 1 ke smlouvě o dílo s firmou POR AS. A za druhé rozpočtové opatření číslo 6/2020. Za třetí diskuze. Má někdo nějaké návrhy nebo připomínky ke změně, kterou navrhuji? Pokud ne, tak bych nechala hlasovat o programu s doplněním. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Byl schváleno. Tak nyní bych tady přistoupila k bodu číslo 1, což je dodatek číslo 1 ke smlouvě o dílo s firmou POR. Již na minulém zastupitelstvu jsem avizovala, že ještě v průběhu prázdnin se budeme muset sejít právě kvůli tomuto dodatku. Bylo to zejména u bodu, kdy jsme schvalovali vícepráce nebo dohodu o sanaci sklepa a už tehdy bylo jasné, že se bude muset prodloužit termín celého díla a zároveň byly vyčísleny méně práce a vícepráce, které na této stavbě vznikly. Zastupitelé dostali jednak textovou část dodatku smlouvy o dílo a dál také změnový list, kde jsou vyčísleny doposavadní vícepráce a méně práce, které byly postupně odsouhlasovány v průběhu stavby. Méně práce v celkové výši 996 292,97 Kč a vícepráce 2 077 937,08. Rozdíl mezi vícepracemi a méně pracemi tedy činí 1 081 644,11 Kč.
kde by rozhodující velká částka z toho je například sanace sklepa, o kterých jsme hovořili. Pak jsou tam další položky, které jsou předmětem změnového listu. Zastupitelé to dostali všechno k dispozici. A další věc je, že vzhledem k tomu, že už v průběhu května byly upozorňováni firmou POR, že se vyskytly překážky, které zdržují tu stavbu. Jednalo se o problém, o kterých jsem hovořila, co se jednalo o posunutí čerpací stanice mimo Kaštany, potom o změny na ulici Polní, kde jsme se nějakou dobu bavili o tom, v jaké vlastně formě ta Polní bude udělaná, a samozřejmě i dohoda ohledně sklepa. Takže celkově by se práce měly posunout tak, že předání nebo dokončení zkolaudované stavby by mělo být 21. ledna 2021. To je vyloženě už i včetně kolaudačního rozhodnutí, ale stavební práce předpokládáme, že budou do zimních měsíců, kdy začne mrznout. Aktuální dohoda s firmou POR je tak, že by chtěli ty stavební práce dokončit do konce listopadu. A pak samozřejmě prosinec a leden bude na vyřizování stavebního povolení, tak aby to bylo řádně zkolaudováno. Takže pokud máte nějaké dotazy, dodatek bude samozřejmě zveřejněn, stejně jako smlouva o dílo, na portále o neuveřejnění. V případě, že nejsou žádné dotazy, tak bych, ještě bych k tomu řekla jednu drobnou věc. Dneska přišlo do datové schránky rozhodnutí o registraci akce Ministerstva pro místní rozvoj. V loňském roce jsme si podali žádost o dotaci a dneska oficiálně máme potvrzeno, že bychom měli dostat na komunikaci na ulici Ráskova 5 milionů korun v případě, že doložíme všechny potřebné doklady. Takže to je taková pozitivní zpráva. Nicméně dotace 5 milionů korun nám pravděpodobně na dalším zastupitelstvu vyvolá bod ohledně úvěru s komerční bankou, ale to je až na příští zastupitelstvo. To je tak asi teda všechno k tomuto bodu. Nyní bych teda přečetla usnesení. Zastupitelstvo města Dolní Kounice schvaluje dodatek číslo 1 ke smlouvě o dílo s firmou POR na akci Dolní Kounice, ulice Jiráskova a Polní v předloženém znění. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Děkuji. Nyní přistupujeme k bodu číslo 2, což je rozpočtové opatření číslo 6/2020. Nyní bych předala slovo paní inženýrce Houlehlové. Dobrý den. Rozpočtové opatření číslo 6, jak již zmínila paní starostka, bylo především z důvodu navýšení investice Jiráskova a Polní a potažmo s tím jsem ještě udělala v tomto rozpočtovém opatření navýšení investic rekonstrukce střešního pláště kulturního domu a sportovní areál u kláštera. Potom je tam nová investice při stavbě budovy ČOV a drobné výdaje, co se týkají servisu výtahu, zdravotní středisko a pojištění základní školy Vaporka. Na straně výdajů a i na straně příjmů, potom je to vratka průtokové dotace, možná tovární. Ještě bych chtěla upozornit, příjmy byly navýšeny a ty peníze už přišly o 3 milionů 85 tisíc. Je to jednorázový nenávratný příspěvek, kompenzační bonus v souvislosti s výskytem koronaviru. A potom dále příjmy na volby do Senátu, parlamentu ČR a do zastupitelstva v kraju
a dotace jako podpora zkvalitnění služeb TIC. Ostatní příjmy jsou dle skutečnosti. Máte někdy nějaké dotazy na doplnění na paní dělku nebo nás? Ani z veřejnosti, tak v tom případě bych poprosila paní Jiženku Uhlovou, aby přečetla usnesení. Takže zastupitelstvo města Dolní Koumnice schvaluje rozpočtové opatření číslo 6 lomeno 2020 v předloženém znění. Tak kdo je pro? Proti? Zdržel se? Děkuji. Takže i druhý bod je za námi a nyní teda bod číslo 3 diskuze. Pokud máte někdo nějaký příspěvek do diskuze, tak prosím. Pokud ne, tak já bych jenom chtěla říct, že příští zastupitelstvo by mělo být koncem září nebo nejpozději začátkem října, ale spíš koncem září. Bude to takové to delší klasické zastupitelstvo, bude tam i nějaký prodej a nákup nebo výměna pozemků, mám pocit. Dále dodatek číslo 2 k úvěru od Komerční banky právě v souvislosti s dotací na komunikaci ulice Jiráskova. A pak bychom se měli také zabývat převodem bytu v kulturním domě, což bude velmi složitá problematika a vzhledem k tomu, že před 20 lety bylo takové ustanovení, že v roce 2020 budou tyto byty za určitých podmínek převedeny na nájemníky, tak už od začátku roku se tím zabýváme a v září na tom zastupitelstvu bude první takové jednání o dalším postupu. Nevím, jestli tam město starosta mě ještě doplní, co dalšího, neuvědomuji si, co by mělo být, že tady toto je asi tak, co víme dopředu. Takže pokud nikdo nic nemá, tak bych se s vámi rozloučila, děkuji za pozornost a těším se na tom zářijovém nejúčinnějším zasedání zastupitelstva. Děkuji vám, přeji hezký večer.